Vítejte dnešního videjka za hry Pets Go. Skoro, jo lidi, jako, to vám jenom řeknu, ale skoro mě z těchto vajíček, nebo já nemám, a z těch vajíček, prostě, které z těchto, kam mě padl, kdyby to bylo o jedno lepší, tak by mě padl huge a padl by tento, kámo. Máme možná vajíčko. Jo, z tohoto vajíčka prostě. A tyto vajíčko budeme dneska otvírat, takže vemte si něco do jídlu a jdeme na to. První musíme jít na trénink. Kam skoro, ale skoro jsem mohl mít tohoto huge. Třeba, se aspoň padne, teda. Gemy mám z Hype Eggu. Takže to bude dobrý. Měl jsem 4 miliony a já jsem si koupil pety. Chtěl jsem si koupit banána, ale jak jsem viděl, že mi padl ten pet, tak mě to úplně, že... No moc ne, to třeba 10 jich koupíme. On to lívu! Kámo! Jako vážně. Teď zase budu hledat to vajíčko. Kámo, to lívo ten týpek. Tady už asi nebude to vajíčko. Tady jsou vajíčka, ukáž. A to nejsou. Tam bylo jedno. Jo, to je vajíčko. Za 10 000 to beru. Beru už 10. Tak je to. Takže jdem teď otvírat. Otevřel bych 5. Pojď, vajíčko. Takže 5 milionů. Čau. Jo. Takže z toho něco padne. 5, jestli já mám. Pojď. A dám jenom 500 000 všude. Jo, ty vajíčka. Co to je ještě ty vajíčka? Kámo, jak ty vajíčka. Jo, tohle za 10 000 vidím. Jak se to stát? Jo, 10 zase. Takže koupíme zase všechny. Abych ho otevřel až za 100 000. Aha, on tam má teď to loot. Jo, tady je taky vajíčko za kolik? Za 13, ale 600. Pár jich koupíme, třeba zase 10, protože to bude dražší. Bylo 5. Koho tady než těch 5 naklikám. Kolik máte? Tak tolik. Takže... Tak, počkej, ne, musím jít tady. Jo, tady. Yes. To se teď prodává úplně všude, protože všichni říkají, že z toho nic nepodála. Já vám to můžu říct, že někdy něco může padnout. Takže snad něco padne. Koho za 14? Možná jedno. Počkej, nebo... Drahé to spíš. Jak to spíš těch 10 000 nebo... Nejlepší cena
můžete mi klidně napsat do komentáře, že ty vajíčka a já vám za to dám gem, že kolik za to chcete, ano, že mi to za jednu vajíčku dáte, že já chci 100 000, jako. Takže mi můžete napsat. Jdem na to takže 9 000 kupuju. Nebo za 9 000, jak to je tady, můžete to mi posílat. 20 těch koupím. Počkej, typu. No a to je 18, chci ale 10, 20. Kdyby pal tam huge. Jo, dobrý, já jsem se lekl. 20 tyci. Tak, já koupím 17. Koupím ještě... Nebo ještě jedno koupíme tam. Protože 9 000 je dobrá cena. Tak. Kolik jich máme? A... 34. Ještě jedno. Dobrý, jsem jedno. Ale už to furt nekupujte, plus. Kolik jsi už viděla? Třeba milionů. Ale já zkusím. Tady je taky vajíčko, ale to bylo drahá, počkej, je to byl Emerald Pickaxe. No to jsou tyto. Tam MG na to nejsou. Tam už nic neprodává, takže koupíme ještě jedno tady. Drahé. Kolik jich teď máme? Já jsem chtěla 40. Ještě 5. Hej, ale... Ještě 5. Tak. Yes. A jdem na to, jdem opening. To byla se mimochodem po 5. Takže zase. Kamo, jestli mi z 40 vajíček nic nepadne a padne mi z 7 vajíček a to mi spadlo z 7 vajíček a jestli mi ze 40 jako nic nepadne. Co? Tady před Diamondama to otevřel. Tak. Šestičko. Kámo, 25. Ukáž. No konečně se tebe. Jako kdyby padlo víc aspoň, kámo, a ne prostě jenom 5. Kámo, jenom 20. Já když tak ještě ho koupím, když tak. Au. Kámo. Jestli mi fakt jako nic nepadne. Prosím, huge. Prosím. Vajíčko, je to tam lidi. Huge asi. To trvalo tak dlouho. Já se lekl. Prosím. 50. A jak to trvalo dlouho, tak jsem si myslel, že tam bude huge. Myslel. Kámo. Kámo, ještě 10 vajíček. Když tak dokoupím, pak jako. Prosím, huge.
Posledních 5 chci aspoň to vajíčko. Nebo aspoň tam 5 milionů. Kill help. Plus. Prosím. Let's go. Tak aspoň těch 5 milionů jako docela dobrý. Zkus. Já chci ještě to jedno vajíčko zkusit. Hej, jako za 12 vůbec, jo, jako. Za 14 už taky vůbec. Já potřebuji jednu vajíčku, kámo, jednu vajíčku, tady budu, ne? Tak asi ne, takže lidi, to by bylo pro dnešní video všechno, takže čau.